Čínské automobilky začínají postupně obsazovat evropský trh. Jestli to je správně nebo ne, tady rozhodně nebudeme rozebírat. Zajímat nás bude auto jako celek. Automobilka Dongfeng představila nový model. Tentokrát je to sedan, vypadá takto, a když vám řeknu, že cenovka nezačíná šestkou, ani pětkou, ale čtyřkou, vaší pozornost si to určitě získá. Pojďme si představit nový Dongfeng Shine. Určitě si říkáte, k čemu Dongfeng Shine přiřadit nebo rozměrově porovnat. No tak například Škoda Octavia ve verzi liftback je o 3 cm delší, rozvor kol mají téměř identický. No cenově to už je trošičku jiná písnička. Octavka startuje na 620 tisících. Jak je na tom Dongfeng Shine? Čínský sedan si můžete pořídit ve dvou výbavových variantách, a to testovanou E1 a vyšší E3. Přičemž rozdíl je v motorizaci, vizuálu, tak i výbavě. Dongfeng Shine v testované základní výbavě E1 končí s cenovkou pod hranicí 470 tisíc. A to rozhodně není k zahození. Velké poděkování patří společnosti Autotichý Havířov, jakožto autorizovanému dealeru značky Dongfeng a Voyah, kteří nám tohle testované vozidlo zapůjčili na natáčení. V popisku tohoto videa nalezete odkaz na jejich webové stránky a nabídku skladových vozů. A my pokračujeme. Designově Dongfeng Shine není rozhodně žádný úlet, i když tyto oranžové doplňky jsou trošičku na hraně. Jinak, co se týká designu, tak ty rysy už jsou docela evropské, nejedná se úplně o ten čínský klasický design. Co se týká světlometů, tak v téhle základnější verzi E1 máte ve standardu LED denní svícení, ale hlavní světlomet je klasicky halogenový. Pokud byste chtěli připlatit za full LED světlomety, tak musíte šáhnout po vyšší výbavě E3. Co musím rozhodně vyzdvihnout a zároveň pochválit, takže i v této základní výbavě máte k dispozici parkovací kameru, která má na danou třídu asi průměrné rozlišení. Každopádně taková dobrá rada pro vás, pro uživatele a možná spíše i pro kolegy novináře. Tak ze začátku si dejte pozor na to, že když teda dáte parkovací kameru nebo dáte zpátečku a rozjede se vám parkovací kamera, tak už většinou v hlavě berete jako samozřejmost, že auto má i zadní parkovací senzory. Dongfeng Shine nemá přední a ani zadní parkovací senzory. Tím pádem, když se budete přibližovat k nějaké překážce, rozhodně neočekávejte, že bude něco pípat, protože nebude. Na rovinu, první pocit z toho auta mám velmi dobrý. Opravdu jde poznat a jde cítit, že to auto je postavené na dobrých a kvalitních základech. To je hned ze startu příjemné překvapení. Samotný posed je také velmi dobrý. Sedí se poměrně vysoko. Komfortní sedadla, byť jsou jakoby v úvozovkách sportovní, tak velmi příjemné, docela měkké. I delší trasu si tady dovedu úplně v pohodě představit. Pochválit chci boční zrcátka, ty jsou poměrně velká a i výhled dozadu je vlastně velmi dobrý. Možná budete chtít vysvětlit, proč je na autě ten nápis, název, který se velmi špatně čte a ještě hůře vyslovuje, Aeolus. Tak Aeolus je automobilka v Číně, pod kterou se tohle auto tam prodává, Aeolus Shine, ale tahle automobilka Aeolus patří do koncernu Dongfeng Motor, tím pádem, když model Shine měl přijít do Evropy, tak bylo jasné, že půjde pod značkou Dongfeng, tím pádem proto se auto prodává v Evropě jako Dongfeng Shine. Výrobce poskytuje na vozidlo, jako na ostatní modely, 3letou záruku, případně 100 000 km. Co vás asi téměř okamžitě vyloženě trefí do oka, ne úplně v pozitivním slova smyslu, jsou tyto 16-palcová kola, opravdu jsou to 16-ky. Vypadá to pohledově tak spíše na 14, tím, že jsou v tmavém provedení, tak to testovanému Dongfengu Shine v podstatě vůbec nesluší. Možná si mohli odpustit tyto černě lakované kliky, které vypadají docela lacině, na druhou stranu oceňují bezklíčový přístup na dveřích řidiče. Ze zadní části už designéři vynechali oranžové doplňky, nahradili je tyhle
černé. Chci pochválit zpracování těchto zadních světlometů. No a tady tahle linka, která propojuje pravý a levý LED světlomet, samozřejmě co? Nesvítí, ale to rozhodně není kritika. Za normálních okolností bych vám ukázal zavazadlový prostor. Tady ale žádný spínač na otevření tohle víka nenajdete, tak máte dvě možnosti. Buď přes klíček, anebo zevnitř. Mimochodem, klíček ten je docela pěkný, ten se Dongfengu povedl. Takže otevřeme. Tím ale tohle netradiční řešení úplně nekončí, jelikož když už se vám teda povede tohle víko otevřít, tak tady to nemáte za co chytnout, abyste to zase zavřeli, to znamená za špinavé víko opět kufr zavíráte. Samotnému zavazadlovému prostoru rozhodně neprospívá charakter karoserie sedan. Větší a objemnější věci zde zkrátka nepřevezete, napříč faktu, že zavazadlový prostor disponuje objemem 454 litrů. Po složení druhé řady sedadel zjistíte, že celá lavice je netradičně v celku, navíc vám vznikne poměrně výrazný schod. Celkový objem po sklopení druhé řady sedadel není znám, každopádně z našeho pohledu se jedná o 1100 litrů objemu. Samotný podvozek se chová na danou třídu vlastně naprosto adekvátně. Filtrace nerovností je tady jak kdy, ty větší příčné nerovnosti samozřejmě tomu podvozku dělají problém, ale takové ty běžné se mu daří vlastně docela dobře filtrovat. Co se týká jakéhosi odlučnění celkově, tak když se zaměříme na podvozek, tak ten je za mě poměrně solidně odlučněn. Horší už je to odlučnění z hlediska motoru. Ten se tady do kabiny dostává opravdu hodně a když už jste v těch vyšších otáčkách, tak to máte tu strojovnu přímo před sebou, jako byste byli součástí té pohonné jednotky. Zkrátka vašemu uchu neunikne, že ten motor není tak kvalitně odlučněn jako vlastně zbytek celého auta. Prostor na zadních sedadlech Dongfengu Shine by se dal hodnotit vlastně velmi pozitivně. Sedím sám za sebou, měřím 183 cm a prostor před koleny mám opravdu úplně v pohodě dostačující. Chci pochválit prostor na chodidla, který tady je opravdu velmi, velmi dobrý. Tady by se vlezly možná dvě na sebe chodidla. Nad hlavou dostatek prostoru, ale trošičku vyšší lidé, 190 cm by už možná mohli mít problém díky svažující se linii střechy. Interiér se mi na rovinu opravdu líbí. Máte tady opět tyto oranžové doplňky, které trošku oživují ten interiér. Musím pochválit, že jsou tady měkčené materiály na těch kontaktních plochách. Schválně tyto výduchy klimatizace už jsem někde viděl, konkrétně buď Seat Leon nebo Lamborghini Urus, od kterého to určitě tahle myšlenka vychází. Sedadla, ty vypadají opravdu výborně, sice je to trošičku barevně taková diskotéka, ale jejich zpracování, jejich kvalita i docela slušné boční vedení je až nečekaně dobré na danou třídu a cenovku auta, v jakém sedíme. Bad Car Automička. Non-stop bezkontaktní mytí vozidel. K dispozici nedaleko zastávky Vřesinská v Ostravě Porubě. Aktivní pěna, kartáč, vosk a vysavač. Nejlepší péče o vaše auto na automičce Bad Car v Ostravě Porubě. Velmi solidně vypadá virtuální kokpit, pokud tomu tak můžeme říkat, který nabízí dva druhy zobrazení, tento modrý a pak ještě červený. Nijak extra modifikovatelný ten virtuál kokpit teda není, pouze se vám tady střídají tyto informace o průměrné spotřebě, o tom, kdy vás čeká příští servisní prohlídka. Samotný volant velmi dobře padne do rukou, není teda kožený, je z dosud neznámých materiálů, ale na omak je to docela příjemné. Jinak multifunkční volant je velmi dobře přehledný, intuitivní, na druhou stranu jednoduchý, moc tady toho na ovládání není, ale ty základní funkce jako tempomat, či změna virtual kokpitu, či přeskakování skladeb je zkrátka jednoduchá. Samotný volič převodovky padne docela příjemně do rukou, každopádně ty dráhy jsou dlouhé jako ve V3SC, Loketní opěrka, ta je dosti tvrdá, takže na nějaké delší trasy to nebude úplně OK. Na druhou stranu další minus je, že není polohovatelná, to znamená, když máte tuhle řadící paku v té nejdelší pozici, tak už zkrátka se neopřete, takže tohle je docela minus. Hodně jsem byl zvědavý na infotainment, ten na rovinu hraje na jednoduchost, na přehlednost,
nic extra tady nastavit v tom infotainmentu ani totiž nejde. Celý panel klimatizace najdete už samozřejmě jenom v infotainmentu, protože žádný mechanický panel tady není. Ovládání je velmi příjemné, přesné, rychlé, to mě docela i překvapilo. Není to nějak zpomalené nebo zasekané, takže to ovládání té klimatizace se dá hodnotit opravdu pozitivně. Jinak máte vždy tady tenhle spodní panel pro ovládání teploty či ventilátoru a dalších funkcí. Moje oblíbené okénko ohledně audio soustavy je tady. Tady je 4-reproduktorová audio soustava. V té vyšší výbavě E3 máte 6-reproduktorovou. No a ta audio soustava hraje fakt špatně. Není tady žádný equalizer, to znamená, nedá se nastavit basy, výšky a tak dále. A celkově musím říct, že tahle ta audio soustava vás nemá ani šanci ničím zaujmout, protože hraje opravdu špatně. Na podcasty asi ideální rádio. Chválím prostor na odložení mobilního telefonu, který tady je parádně na očích. Máte tady 12V zásuvku, hned pod tím USB port. Druhý USB port je v druhé řadě sedadel. Připojení telefonu přes Bluetooth tady samozřejmě je, nebo také zrcadlení. Každopádně neočekávejte žádný Apple CarPlay či Android Auto. V Dongfengu vždycky najdete aplikaci CarBit Link, která funguje opravdu doslova na propojení telefonu nebo na zrcadlení obrazovky telefonu. Musíte mít na to přímo aplikaci a už vám to nabídne pouze zrcadlení obrazovky. Je fajn, že vám zůstává ten obraz v téhle poloze, to znamená například pro navigaci, jako je Waze, to máte krásně přehledné. Každopádně ve chvíli, kdyby vypnete obrazovku telefonu, tak se vám zhasne i zrcadlení. Pod kapotou Dongfengu Shine se nachází 1,5 litrový benzínový čtyřválec, atmosférický, který má výkon 86 kW a kroutící moment trošičku úsměvných 158 Nm. No a jak tento 1,5 litrový atmosférický čtyřválec od Mitsubishi vlastně jede? No, na rovinu, musíte hodně počítat s tím, že je to atmosféra a musíte se pohybovat v daleko vyšších spektrech otáček, než budete na rovinu za začátku očekávat. Auto v nějakých 1,5 tisících až 2,5 tisících je úplně bez dechu, pak se to začne zlepšovat. Každopádně rozhodně žádný trhač asfaltu to není, těch 86 kW bez toho turba prostě jde znát. Na druhou stranu, to, co vám teďkom jsem řekl, tak to neberte jako negativum, to je prostě fakt. Atmosférický motor prostě potřebuje otáčky a když je nemá, tak prostě nejede. Tato motorizace spolupracuje výhradně s manuální 5-stupňovou převodovkou. Pokud byste chtěli zvolit výkonnější variantu, máte možnost, ve vyšší výbavě E3 je k dispozici také 1,5 litrový čtyřválec, už ale s turbem a výkonem 140 kW a 6-stupňovým automatem DCT. 5-stupňová manuální převodovka je, bych řekl, velmi dobře zpřevodovaná, rychlosti tam padají velmi příjemně, krásně, chronologicky a logicky za sebou v těch daných spektrech otáček od sebe odsazeny. Určitě vás bude také zajímat spotřeba pohonných hmot, tak já za tu dobu toho testování se pohybuju někde mezi 9 až 10 litry, na druhou stranu je to natáčení, to znamená ne úplně adekvátní proces nebo jízdní režim toho auta. Každopádně za mě i díky toho, že se jedná o atmosférický motor, že musíte ho držet v těch vyšších spektrech otáček, tak standardně kolem 8 až 8,5 litru budete podle mě jezdit. Nutné podotknout, že ještě nevycházíme z žádných cyklů VLTP, jelikož výrobce tyto cykly ještě neodhalil, neodtajnil, na ty se stále čeká. Tím pádem těch 8,5 litru, co vám tady říkám, je pouze můj odhad. Recenze čínského Dongfengu Shine je právě u konce. Rozhodně se nejedná o dokonalé auto, no za ty peníze ani dokonalé být nemůže. V dané cenovce dostanete adekvátní porci muziky, i když ne úplně takové, na kterou jsme my v Evropě zvyklí. Za mě Dongfeng Shine si vysloužil 3,5 hvězdičky. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budeme rádi, když nám tady zanecháte like, napíšete nám nějaký komentář a hlavně nám dáte odběr tohoto kanálu, čímž nás nejvíce podpoříte a mimochodem je vás tady čím dál více, což nás těší a děkujeme vám za to. Tohle bude pro dnešek už opravdu všechno, mějte se pěkně a uvidíme se u další recenze. Čau.